A co mám natáčet? On má na Facebooku. Kto? Jsme radiochy, kde natáčím, ale výjimečně jo. Takže vypadá natáčíš live? No. Jeden divák. To jsem já napěl. Brejcha, se přidal. No. Čau Feri. Čau Feri. No se to seklo. Ježiš, to mi mrzí, to je Michal. Ne, toho jsem já. Vy byste si brutálně podobný s Brejchou. Že jo? Kde s tě by šlo? Víš, je Feri. Jo, kde s tě by šlo? Kolik tam máš, Kajo? 120. 179. A půl. A to nezvednu, bo. Robert Tříska píše ahoj. Čau, Robert. Kdo to musím zlit, když jsem vole. Na kameráku. Robert Tříska píše, že chce taky vysílat živě a jak jste to udělali. Asi chodíme do fitka, Robert. Do fitka, mě to naučíme. A ukaž biceps. Tomáši. František Brejka píše, aby vám tam nějaký kotouče zůstaly na té čince, když takhle budete schazovat. Nebudeme schazovat, teď pane máš, že ty budeme neumřet. Tak co, dobrý to ve? Zatím jo. Janoušek dal palec nahoru. Zamajvej do kamery, Tomáši. Véna má zablokovaný krk, dnes nejdu. To mě má krk.
Ale už máme hlavně kol, když jsem čekal, že dáme. Víš? Kolik máte kol? Tady, teďka, tě nepát. Barča by šla dneska cvičit, ale nemá hlídání. Už zase. Jo, s sebou. Vyhlídáme děti. Jo, Tomáš pohlídá i cizí děti. Tady ten týpek ti pohlídá dítě, Barčo. Tak ukáž. Barča to pak ukáže malýmu doma. Sik, už to bez nich bylo zdravý. Musím, že se lidi pokaží tady věc. Za chvilku je tam prej, Tome, tak se připrav, budeš vidět dítě. Dva, pojď, přidáš. Zabem. Au. Nebolí, to kusů dáme. Nož, tak se budeš muzat na ně. Jsi ten poslední, že na někdy se budu. Co? Ježka píše Karle Makej. Makej, Karle! Pojď, zabe! Já mám dva. Vezmi paní dneska, prosím tě. Do huby? To. Na tom. Děkuji. Dva dole. Tři. Žádná pauza! Co si magneskuješ? Můžu mi ruce, ne? Pojď někde sám. Jeden. Zabe, nebolí. Zabe. Dva. Já už jenom dva jednoky. Teď to bude začínala rychleji s tím, vole. Au. Rád, co dělej? To musíme tu si jepilat, že to musíme tu si jepilat. Já, to jít. Počká se sám. A Marek Slovák, co to kurva bylo? To jsem se posral, vole.
Takže jsme pal tu dlouho, je to jenom šek. Kafe. Kafe a snickerska. Už nemůžu. Když jim toho vrátí, si jistě, že nemůžu, tak ještě můžu. Už to vyjde, tyhle. Kdyby tam každou sérii přidali 5 kilo. Venda to prej vypíná, tak nevím, jestli my to taky nevypnem teda. Tak se snažte. Kde jsem vám sílou? Já nevím. Nejmůži. Je to divný. Jsem nějaký divný. To je to magnesko asi, nebo já nevím. Těžký ruce, magnesko. Jo, to je kilo, to jsou 2 kilo navíc za sportu. Jak je celý, ale? Kolik je tam lidí? 6 diváků, 10 diváků. Kolik? To se snaž to mě, viď? Největší sledovanost než ulice, ale já nevím. Venda kvůli nám vypnuli ordinaci. Kazíš tam trénink, nebo lidi? A Jiřka říká, že pak budou výstupy a výpady. Víš to čo? No další cvik. Ne, my máme kozy dneska ramena. Aha. Tak promiň, Jiřko. Dva, tři až tři. Protože tě nemůžu vlát. Mám filmový ruce. Chci, tě bude po filmový ruce. Troška nevadí. To já bych ještě jednou, když se nám to neslo. Ještě dáme nějaká spodinu, tak se co tím. Jsem říkal, že skončím celý zéry. Já tak... Co to jiné, to jsme nám zkoučili. Dělej, ne? Dělej, měli byste zabrat, protože už máte jenom 7 diváků. Karle, dělej! Co je ještě, já to nevím. Jo. Já jsem byl první. A dělám 3, jo? Pojď ještě, hop! Hop! Ty nohy tam byly důležitý, no? Tady tyhle. Dělej, teda co dělej? Teď jsi posral, nej? Ježka má čas koukat do toho, do 7, tak se máte snažit. Do 7, jo? Ty krása. To je dojde. Tome, ty to máš v ruce. No, já už se cítím. Tak ještě si 60 dodá víc. Tak jo. Kolik tam máte? 60. 60 čeho? Kilo. Tun. No, že ty hráš bylo zase 30, vole. Já myslím, že teď je 30 jenom, teda. Tak, vaď. Diváci se kvěli. 9 diváků. 9 diváků. 10! Ty krávo. Čau, drahýme. 11! No počkej, tak to bylo. Hele, 9 už zase. To bych se zlepčil, dva překliky, vole.
Teď když už to nejhorší mám za sebou, tak jako se začalo dívat. Jo, teď když teď máme 60. Teď bude to vypadat největší lůzři. Nahážím se víc, já to doučku. Já. Jo, já jsem zapomněla. Dělej, jde. Raco, co to je? Víc makej! Marek Slovák vám píše, že si někdy přijde zacvičit. Jo, přijde. 19, jo? Musí dát 19. A ty vole, víš.